Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme rozhovor s Chrisem. Ahoj. Čau. Můžeš se na začátek představit, za koho hraješ? Jsem Christian Veliký, hraju za West Ham. Je mi 17 let a hraju už tady jeden rok. A odkud jsi přišel, nebo jak ses dostal vlastně do West Hamu? Jakoby jsem ze Slovenska a přestoupil jsem sem ze Slavie minulou sezonu. A jak to probíhá takovýhle přestup? Protože asi myslím si, že spoustu právě kluků by chtělo, víš, hrát takhle třeba v Anglii, nebo jak si oni vybrali? Byl jsem tady na zkoušce nějak třikrát, čtyřikrát. Pak se rozhodoval, jestli mě vezmou nebo ne. A na to poslední pokus, jak jsem tady byl, tak řekli, že by mě chtěli vzít. A podepsal jsem tady. Aha. Na dva roky jsme. Rozhodoval ses nějak, víš, jestli nezůstaneš jako v Čechách, nebo jestli... Víš, protože někdo se může chtít, že bude v dospělém fotbale a až potom půjde sem jakoby do Ačka. Rozhodoval jsem se, který klub. Ale řekl mi, jakoby který klub vezmu. Tady měl jsi nabídky z víc klubů, jo? Z více klubů z jiných zemí. Aha, just. Ale řekl mi tady, že bude nejčí šance nastoupit za Ačko, protože to je menší klub. Tak jsem to vzal tady. Takže jsi měl i nabídky z větších klubů, jo? Mm-hmm. No, tak to je hustý. To jsem ani nevěděl, co mi říkal. Tak to je hustý. Hej, a můžeš nějak porovnat, jaký to bylo ve Slávii a jaký to je tady? Hlavně co se týče třeba akademie a dejme tomu i práce s tou mládeží. Co je tady třeba jiný, než co bylo ve Slávii? Tak určitě to je víc profesionálnější. Ve Slávii to nebylo až... Tam byl jenom odpoledne jeden trénink. Aha. A tady máme každý den od rána do večera. Máme tady obědy. Rozbíráme každý zápas. Mám profesionálnější. Takže hlídají vám třeba jídlo? Jakoby tady to hlídají, ale když jsme doma, moc ne. Kde jsi vůbec začal? Protože ty jsi nezačal úplně asi ve Slávě, když jsi ze Slovenska, ne? Úplně poprvé jsem začínal v Košicích. Aha. Nějak kolem 5 let. A nějak v 9 letech jsem přestoupil do Sparty. Takže jsi hrál ve Spartě, jo? Jsem přestoupil do Sparty nějak 3 roky a pak jsem přestoupil do Slávy. A když porovnáš třeba Spartu a Slávy, tak kde se ti hrál líp? Přišlo mi, že v Slávy jsem měl lepší kolektiv. Že to byl takový víc klidnější. No a k tomu ještě se chci dostat, třeba kolektiv, jakoby v Čechách byl nějaký, tady je nějaký. Tak jaký to je třeba, je tam nějaký rozdíl, že jestli jsou třeba tady ty, dejme tomu, víc cílevědomější? Přijde mi, že tady jsou víc přátelský než tam. Aha. A tam plně se soustředil každý, jakoby někoho odsuzoval takhle. A tady přijde, že všichni jsou stejní. Aha. Víc přátelský. Mně se to právě taky zdá, když třeba takhle vidím nějaký třeba v těch akademiích, tak právě mně přijde, že okolo tohle věku, jak máš ty nějakých prostě 16 až 18, takže většinou tam se to nejvíc láme, no. Že tam většinou právě tu hlavu a co ti udělá hlava, tak je potom rozhodující, no. Bydlíš v akademii, nebo? Bydlím v klubovém domě, kde je asi tak 10 kluků. Aha. Když jsou z jiný země nebo daleko z Anglie, tam bydlíme, máme tam večeře, je tak 10 minut od akademie. Uh-huh. Takový dům West Hamu. Jo, jo. Kdo je tvůj vzor z Ačka West Hamu? Máš někoho takového, kde je třeba... Sláčka West Hamu. No. Podle mě nejlepší hráč je Filip Anderson. Je frajer. Má dobrý kličky, je rychlej, ale tuhle sezonu se mu moc nedaří. Jinak Declan Rice třeba na sobě maká, se jenom vytřel. Hrál si třeba, protože on není o tolik starší, jak ty, mu jako 21, ne? Declan. Myslím. A ty jsi s ním někdy trénoval třeba s Declanem, nebo ne? Asi jenom nebo dvakrát. Aha. A bylo vidět, že byl jako lepší než ostatní hodně, nebo to nebyl taky rozdíl třeba na jednom tréninku? Bylo celkem poznat, že je lepší mnohem, že má náčko, že byl rychlejší, silnější. Bylo to poznat. A kdo se z těch hráčů z Ačka je nejvíc blízký takhle jakoby vám třeba klukům z akademie? Víš, kdo za váma třeba dojde, pomůže vám, dá vám nějakou radu nebo tak? Určitě nejvíc Mark Noble. Kapitán, sem chodí často, skoknu na kluky, někde na zápas se chodí koukat. Měla byli v šatně, s náma mluvil na polčas. Mark Noble. A to je super, ne? Jakože myslím si, že když právě máte nějakou takovouhle ikonu, ke komu můžete koukat, tak to je skvělý. Jo.
A chodí takhle nějaký jiný hráči třeba z Ačka, že máš možnost, jsi mi vlastně říkal teďka předevčírem, nebo když jsi měl nějaký focení s Declanem, no, s Filipem a tak, ne? No, to bylo focení pro novou kolekci, jakoby oblečení. A tam bylo nějak 5 hráčů z Ačka, Filipe, Rice, Zabaleta, Haller. A pak ještě 2 kluci z akademie. Uh-huh. A proč na to vybrali zrovna tebe? To vůbec nevím. Jenom řekli mi, že to mám jít. Okay. A tak to je super pocit, ne? S takýma jakože velkýma hráčema. No a jakou máš třeba ambici tady ve Vestemu? Nebo jak myslíš si, že máš nějakou jako vyšší šanci dostat se do Ačka? Ambice se určitě dostat do Ačka. Uh-huh. Co nejdřív. Když ne tady, tak v jiném klubu, co nejdřív do mužského klubu. Mm. To je jedno asi v jaký lize, ale co nejdřív hrát ten mužský fotbal. Mm-hmm. Teďka je ti 17. Čerstvě. Jo, čerstvě. A nebo za jak dlouho by si chtěl hrát třeba právě v prvním týmu? Neříkám, že tady ve Vezemu, protože to je jakoby zase složitější o něco, ale můžeš jít právě někam na hostování nebo tak, že jo? Mm-hmm. Tak podle mě tak tenhle rok nebo příští rok určitě. Takže bys chtěl třeba i tuhle jako tenhle rok nebo tuhle sezónu? Tuhle sezónu nebo příští určitě. Takže ty bys chtěl tuhle sezónu, tak ale musíš už někdy teďka. Nebo funguje to tam taky na přestupní období? Jako v mládeži? No, teďka mu končí. Někdy. Právě, no. Tak nevím ještě jak, ale aha, se uvidí. OK. Takže ale příští rok už nebo příští sezónu bys chtěl hrát jako někde v Ačku. A jak to máš s cestováním, nebo respektive s tím, že žiješ někde jinde, protože jsi ze Slovenska, že hrál jsi za Spartu, za Slávy, teďka jsi v Anglii, rodiče si říkal vlastně, že tě podporují, že vlastně tady za tobou dojíždí do Anglie často. Podporují mě hodně. Tak domů chodím spíš na svátky, když mám, nebo když mám repres raz, tak třeba půjdu den dřív, nebo zůstanu 2-3 dny doma. A jinak rodiče chodí sem a to vše. Mají tady vlastně byt, že jo? Uh-huh. Jak se těšíš na Tomáše, který vlastně už dneska, nebo vy co to uvidíte později, co on teďka vlastně oficiálně šel hostovat do West Hamu s tím, že má opci na příští sezónu, že by měl jako přestoupit. Tak už jsem s ním komunikoval. Jo? Už jsem s ním komunikoval, že se budu v kontaktu. Doufám, že pomůže West Hamu co nejvíc. Uh-huh. Protože West Ham už potřebuje záchranu nějakou. Uh-huh. Tak doufám, že budeme dobrý parťáci. Jo, a to je super mít tady takhle někoho, že jo? No. Jako spolubydlící nic moc, ale to máš to lepší, ne? No. Jak vypadá tvůj obyčejný den v akademii, jednak když hraješ zápas a jednak i když nehraješ? Dejme tomu, v kolik třeba stáváš, v kolik jdeš spát, jestli máš nějaký režim? Tak většinou máme 9 sraz, nějak 9, kolem 9.30 je snídaně, pak 10.30 někdy mám vyučování, hodinu. A když ne, tak 10.45 je příprava na trénink v posilce. To máme jakoby roztažení nebo s váhama někdy, aby se aktivovaly svaly. 11.15 trénink, kolem jedný oběd. Pak máme volno, někdy máme trénink kolem 2-3, druhý trénink. Když ne, tak mám doučování angličtiny, 3 hodiny. Pak jdu domů, kolem 6.30 mám večeři. Pak se snažím jít spát nějak kolem 11. hodiny, abych spal. Ten celoustý režim, no. A každý den takhle vlastně. No, skoro. Máte třeba ale den po zápase máte volno, ne? Nebo něco takového? No, v sobotu mám vždycky zápas a v neděli volno. Jo. A co děláš ve volném čase, když máš volno? Většinou chodím do města, jakoby s kamarády nebo takhle. A když jsem unavený po zápase, tak zůstanu doma jenom. Hraješ třeba PlayStation? No. Mám spolubývající, který není dobré v FIFA, tak vždycky vyhrávám. Klame. Dobrý, ve FIFA si ještě zahrajem přes net, aby viděl, jak jsi dobrý. Ale tak poslední otázka, máš nějaký, nebo takhle ještě, jak vypadá tvůj den, když hrajete právě zápas? Zápas, vstávám nějak kolem 8, 9 máme sraz na jiné akademii,
kde máme jenom zápasy. V 11 je zápas většinou. Mm-hmm. Pak dohrajeme a do domů. Pak už je volno po zápase. Pak už je volno. A většinou hraje Ačko v ten stejný den, tak se jdem s klukama dívat na Ačko a pak už jenom domů. Mm-hmm. Cool. A poslední věc teda, máš nějaký vysněný klub, kde bys chtěl hrát? Jestli to vůbec můžeš říct. Vysněný klub? Tak vždycky jsem měl rád Real Madrid, od mala. A taky jsem měl rád Manchester United, když jsem malý. A Rooney jsem měl vždycky rád. Aha, aha, aha. Ale teď se mi nelíbí, jakoby, jak tam hraje a takhle. No jasný, no. To už se nelíbí asi nikomu. No. A teď momentálně asi nejlepší klub je Liverpool, kam jít. Ale tak vysněný klub je určitě Real Madrid. Tak snad ti jednou uvidíme v Ačku West Hamu. Snad. Se přijdu podívat. Tak díky za rozhovor. Díky. Ať se daří. Děkuji.